chodím ulicí sám, všech lidí se ptám, kam patřím, kam mířím. Jsem lůza společnosti, jsem hrůza na věčnosti, proč dýchám, proč furt kýchám? Pozici iPoda a přijde pohoda, s výkonným MacBookem nebudeš sám bokem. Slevy vánoční pošlou tě na oční, budeš osázen, už jindy porážen. Myslíš si, kámo, že spraví moje ráno, nový sluchátka a k tomu bezdrátka, že rány zahojí, iStyle od mojí lavky. Hej, tak vychytávky. Ať jsi rapper nebo pankáč, ajťák nebo alkáč, tak tě vždycky potěší věc pro dům i pro pěší. Kup si MacBook nebo iPod, velký nebo malý, starý krámy vyhoď za plot, rozbal vánoční dary. Aha, aha, aha. Sluchátka Monster Beats, Dr. Dre, Solo HD. iPod Nano. MacBook Air 11 palcovka. A když dovalíš starý komp, máš slevu 2400 korunek. Jdi na www.istyle.cz. Přijde pohoda. S výkonem MacBookem nebudeš zapomínat. To mi nepomáháš. Já tak jsi ozářen. Ať už jsi nepodářen. To nejde.